Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu Módy bez mola a tentokrát je to již čtvrtý díl. O čem tento díl bude? Je to všechno trošku jinak, můžete si všimnout, že se nám změnila barevnost a že se nám změnily také materiály. A to je proto, protože ty z vás, které vědí, k jakému stylu náleží, co je jejich, tak když řeknu styl diva nebo okázalost, tak právě pro ně bude určený tento díl. Takže pokud milujete zdobnost, pokud milujete výrazné barvy, netradiční barvy, netradiční kombinace, tak vřele doporučuji poslechnout až do konce právě tento díl. Co patří k tomuto stylu a jak se vyznačuje? Jak jsem již řekla, jsou to výrazné barvy a jejich velmi, velmi zvláštní kombinace. Já vám ráda ukážu věci, které byste možná k sobě neskombinovali. Je to styl, který je plný zdobnosti, takže patří tam zlaté šperky, velké doplňky, více doplňků najednou. Jsou to spíše šperky, ne úplně bižuterie, ale ukážeme si také bižuterie, která se dá používat v tomto stylu, protože je třeba zdobnější, větší a barevná. Tak hurá do toho! Je to můj oblíbený styl, takže musím říct, že si to úplně užívám. A ráda bych vám ukázala jednu krásnou záležitost a to jsou tyto skvostné šaty. Letos popiret. Popiret to je červená, která má nádech mírně do oranžova. Je to opravdu jako vlčí máky. A myslím si, že tyto šaty budou evokovat i ty lístky vlčích máků, ty okvětní. Takže krásný motýlí rukávek, který je takhle jemně naznačený, kryje nám tyto partie, které třeba už nemusíte mít až tak hladké, krásné. Takže to, co chceme, nám zakryje a vlastně rameno ze zhora máme vždy pěkné tu paži, takže to nám ještě stále ukazuje. Skvělé je, že máme tady zase tunýlky, kde si ten pas vykorigujete. Takže pokud nemáte rádi stáhnutí v pase, neradi ukazujete pas, necháte volnější, pokud je to opak, stáhnete napevno. Zde právě patří ty z vás, které si koupili ty vazací opasky, tak to je perfektní kousek na jakékoliv opasky, na jakékoliv zdobení. A teda zajímavé jsou i v té sukňové části, kdy jsou takhle zavinovací, jsou úplně jiné, vzdušné, lehké. Ukážeme si základové tričko, které je takové něco mezi tričkem a halenkou. Víte, někdy se mi stává na prodejně, že dámy, ženy si myslí, že tento styl okázalý se hodí jenom na určité příležitosti, že se hodí jen a pouze na svatbu, že se hodí jen a pouze na nějakou vznosnou událost. Pro ty z vás, které cítí, že tady jste doma, opak je pravdou. Toto je denní chleba, toto je věc, kterou byste si měla dopřát každý den, protože když budete ve svém stylu, tak se vám ten den prozáří a vy budete rozdávat jenom a jenom úsměvy. Pomůže vám k tomuto oblečení. Takže vy, které tam sedíte a teď si říkáte, jo, už ty první šaty byly skvost, tak noste, ale noste každý den. Dopřejte si takto velké náušnice, každý jediný den. Je to důležité právě pro vás, takže pokud tato kolekce vás chytne ze srdíčko, tak prosím neváhejte a zkuste se takto obléct i s dětma třeba někam. Když mluvím s dětma, to je právě to tričko, které když sladíte třeba s kalhotami, vezmete si elegantní kalhoty, to znamená ne pěti kapsa džínová, ale opravdu klasická nohavicová kalhota, která je vyloženě cigaretového střihu. Tak když si k tomu vezmete takhle to tričko, tak ono to získá jakoby vznosnější efekt. Bude to opravdu tak působit hodně luxusně, ale přitom, když si k tomu oblečete třeba tenisky, tak můžete klidně takhle vyrazit i s těma dětma nebo někam jen tak vyběhnout. Pokud ale to tričko na chviličku odložím a zaměním za elegantnější halenku, tak to už vidíme, že vlastně v podstatě můžeme jít do práce a tak dále. Je to trošičku takový ten sofistikovanější look pro tento styl. Takže ani tento styl nemusí nutně nosit jenom ty top materiály a jenom ty top halenky a šifonky a fiží a tak dále. Ale pokud potřebujeme vyběhnout někam se psem, nebo jak jsem říkala, jdeme s třema dětma, tak si můžeme dovolit si s tím trošičku pohrát.
a právě tyto jednoduché kousky, tady je to viskóza, tak nám do toho šatníku udělají takové ty pilíře. Prosím vás, ty základové kusy vždy dbejte na kvalitu. Přece nechcete běhat každý měsíc a schánět toto popy červené tričko. Ztratíte tím spousta času. Takže tato viskóza opravdu vám vydrží, je kvalitní a vydrží vám v tom šatníku hodně dlouho. Takže když se vám líbí tato barva, zainvestujte si do pořádného trička. Naznačená jakoby lodička, je to mírně otevřené, takže klíční kosti vám krásně budou vykukovat. A rukáv je také oblíben, protože je to takový ten spadený, trošičku sedmi osminkový, pro ty z vás, které mají trošičku kratší ruce, tak to top. Já se tady posunu se dál, ještě jeden kousek, který máme v té nádherné červené, a to je takové streetwearovější sako, které má ale klasický proštíhlený střih. Takže opravdu vyštíhlené, prodloužené, tak jak nyní určitě víte, že trendy velí trošičku ty saka prodlužovat. A krásné detaily v podobě těch kovových knoflíčků, které právě tomu jinak hodně streetwearovému casual saku dodají ten pravý punc z toho luxusu. Takže máme tam ty knoflíčky a máme tam tu hodně výraznou barvu. Šátek tam samozřejmě nemusíte dávat. Ale vidíte, že když se tam omotá, tak on opravdu udělá zase svoje. U šátku jsem se chtěla jenom zdržet na vteřinku. Šátky k okázalému stylu víc než patří. Jsou to právě tady tyto typy šátků, které jsou třeba z hedvábí, nebo kdo má rád, tak i klidně kvalitní polyester. 90/90, dá se s tím hodně hrát a dodá to takovou tu tečku těm třeba i jednoduchým outfitům. Na této barvě je skvostné, že se dá kombinovat s hodně barvama. Samozřejmě, co vás asi napadne jako první, je bílá nebo jemně lomená ekry. Tak když zkombinujete s bílou, je to taková čistota, ale myslím si, že by vás to napadlo, takže to tady nebudu úplně zmiňovat až tak hodně, ale co je teda netradiční kombinace, kterou jsem vám ukazovala, tak je právě červená a růžová. Mnoho z vás se teď chytne za hlavu, řekne si, pane bože, co to je za šílenou kombinaci, ale ty z vás, které jsou v jádru okázalé, tak vědí, že tyto dvě výrazné barvy jsou k sobě úplně mňam. Jiná varianta než ta růžovo-červená je potom použít vlastně ten tón, ale trošičku vybělený. Takže tady máme lehkou meruňku a když ji zkombinujeme s tou barvou popiret, s tou červenou, tak je to takové, pořád je to hodně zajímavé, ale už jdete víc, jak to mám říct, učesaněji, jo? Že pořád jakoby je tam ta zajímavost, ale je to takové zkousnutelnější. Popiret a lehká meruňka, je tady spousta kombinací, dá se to takhle vzájemně celé ta půlka stojanu prokombinovat, vypadá to jinak, zajímavě, prostě báječně. Ale vůbec se nebojte, pokud třeba toto je na vás také příliš, tak taková čistá a klidná kombinace je vlastně tón do tónu. Někdo z vás to miluje, dáte tam zlaté šperky a bude to také to pravé ořechové. Tady vidíme jednoduchý top. Tento top, já je miluju, protože jsou rychle oblečené, lehce kombinovatelné, mají úžasný střih. Opravdu z obou stran stejně vykrojený, podprsenku kryjí a vlastně vidíte, že je to takhle do špiček, ty ramínka. Takže zase zakryjou to ramínko, vypadají opravdu krásně. Máme teda variaci buď takhle ta lomená, trošičku do meruňky, anebo vlastně taková ta bělená bílá. Takže pro studený typ, pro teplý typ, každý si tady vybere v této kolekci a můžete teda kombinovat, jak jsem říkala, buď tón do tónu, a nebo s tou zajímavou červenou. Dva kousky, které ještě zdůrazním, tak je určitě tato sukně, která je tylová, je kolová, takže se krásně točí. Je to takový kousek do gumy, takže velmi pohodlný. A další kousek, který je pohodlný a vypadá náramně, tak jsou tyto kuloty, které jsou takto rozšířené, je to naplizované, takže opravdu jako je to trošičku něco jiného než třeba plizovaná sukně.
A zase v kombinaci tady s tou červenou je to takový opravdu luxusní duo, ve kterém budete vypadat jinak, zajímavě. A nezapomínejte mi na doplňky, protože ty jsou také podstatné. Když bychom to chtěli spojit s něčím, zase tón do tónu, nebudeme tam dávat tu červenou, tak bych doporučila toto sako, které je takto na stranu vazací. My už víme, že když je něco na stranu, je to asymetrické, tak nám to rozrastruje trošičku postavu a pomáhá nám to být štíhlejší. Toto sako má krásné, opravdu vymodelované švy, takže ten střih je nádherný, protože vlastně tu postavu opravdu skopíruje. Pokud se třeba i trošičku romantičtější, máte radši ty bláš od stíny, tak vlastně můžete kombinovat i takto dohromady. Kdo to chce úplně doladit, tak si vlastně k tomu ještě vezme ten top, o kterém jsem mluvila před chviličkou. No a tato trojice bude tón do tónu. Já mám na sobě úžasný kousek, který teda musím říct, že je skvostný v tom, že má výstřih a má takzvaný peplum, což je tento krycí manévr. Pokud totiž máte trošičku bříško, tak ono se tam hledá co schová, takže kdo třeba ještě peplum ani nevyzkoušel nikdy, tak je to uvaze rozhodně. Zase vidíte na jedné straně asymetrii, takže opět se potom díváte více na jeden bok, než na celou souměrnou postavu a já potom opticky působím štíhlejší. A já teda úplně, co dávám palec nahoru a mám moc ráda, tak jsou tyto kalhoty. Jsou do gumy, mají takový ten vloženě svěží vzor, krásné barvy, moc pohodlné a hlavně teda vždycky vypadáte tak jako upraveně, což ta okázalost vlastně miluje. Takže takhle můžete opravdu někam vyběhnout, mít k tomu klidněji tenisky, ale vždycky to působí, jako byste měla na sobě elegantní kalhoty. Pro milovnice klasických kalhot, už jsme si ukazovali, že jsou tady vlastně tyto kalhoty v růžové, tak nejenom, že jsou v růžové, ale my je máme i v modré a máme je i v té blush barvě, v té béžové, která jde mírně do té merunky, jako byste ji tam jemně zapracovali. Takže vidíte, že tyto barvy jsou právě barvy, s kterými se nádherně dá hrát. Ještě vám chci ukázat zajímavé barevné kombinace. Pokud nechceme tu pozornost tahat právě na nožky a chceme, aby zůstala ta noha v jedné barvě, tak samozřejmě můžete nahoru dát čistou jednoduchost v podobě ekry, bílé. Můžete tam dát třeba zajímavý top právě ve střihu. Tady, když chceme tahat pozornost nahoru, tak nám velmi pomáhá tento volánek nahoře a zase opět takové V, které ale není příliš ostré. Takže když my si dáme tuto kombinaci na sebe, tak v podstatě zase veškerá pozornost jde k obličeji. Můžete si pohrát, kdo chce, tak vlastně i s opasky, ale pořád je to taková ta čistá kombinace, která by vás možná napadla. Pak tady máme jeden monochromatický look, to jsme si říkali minule, že je to v jedné barvě, total look od hlavy až k patě. Tak tady máme třeba monochromatiku, kdy máme takovou jakoby tuniku. A vidíte, že od hlavy až k patě jsme v modrém tónu. Já vám ještě představím teda tu tuniku. Ona je totiž krásně vykrojená a zase má vazací rukav, takže ani ženy se silnějšími pažemi se nemusí bát, protože si to tady stáhnou, jak oni potřebují na té ruce. A je tady jenom průřez, takže opět ukazujeme horní část paže. Výborná věc ukazovat horní část paže, protože tam vždycky ta ruka vypadá dobře. Kratší část vepředu, šusek, delší část vzadu, takže kdo nechce ukazovat třeba partii zadečku, tak zase velmi vhodné, protože v tom budete vypadat skvěle. A pokud na něj dáte dlouhý náhrdelník, tak se opticky vytáhnete do výšky. Tak ještě malinko nakousneme doplňky. Tuto kabelku již znáte v jiných odstínech, teď ji tady máme v červené, takže vidíme, že pro ženy, které třeba milují ten total look vyloženě v těch pudrových barvách, tak pak mohou používat tu červenou jenom jako doplněk. To znamená, že si dají třeba jenom červenou kabelku, nebo si omotají jenom šálu, kde je červený akcent, ale tu červenou tam třeba nějakým způsobem otisknou. Boty a bílá. Kontroverzní téma. Kdysi se říkalo, že je to jenom pro nevěsty, ale rozhodně tomu tak není. Letos bílá nejenom v teniskách, ale i v lodičkách hraje prim. Je to skvělé, protože
bílá vám trošinku prodlouží tu nohu, opticky se zvedáte i pro ty z vás, které třeba nenosí takhle vysoké podpatky, tak přesto, když je ta noha buď v pudrové barvě, v béžové anebo v bílé, tak vlastně se trošinku zvedáte, prodlužujete si nohy. A my milovnice bílé, protože k okázalosti ta bílá patří, tak můžeme jásat, protože tyto boty vidíte, že když bychom si je takhle oblékli k čemukoliv z této kolekce, tak to bude wow. A někdy prostě není úplně tolik času na přemýšlení, jaké boty s čím. Takže toto jsou takové základové boty, kdy vidíte aristokratická spona na této lodičce, luxusní mramorovaný podpatek, který má tu výšku tak akorát právě na ty naše chodníky. Takže pokud chcete rychlost, tak perfektní a luxusní skvost je tento. A pro milovnice vysokých podpatků a trošičku hravosti v podobě toho laku na té botě, tak potom volte tady tento model, který teda má ještě hodně zajímavé detaily v okování tady kolem celé této pasáže a špičky. Takže ty boty jsou opravdu jiné. A hlavně teda tato značka je velmi, velmi pohodlná. Takže i když máte tento vysoký podpatek, zvládnete na nich klidně celý den. A posledním tématem, kterého se dotkneme, jsou náušnice. K okázalkám královnám patří náušnice a patří tam i velké náušnice. Takže zkoušejte, nebojte se, experimentujte. Těch náušnic je spousta druhů a určitě si najdete i vy svoje nějaké blízkací kousky nebo větší kousky. A nezapomeňte, že i jednoduchému outfitu, pokud se třeba bojíte nosit ty výrazné barvy, tak zkuste začít u drobností, jako jsou náušnice a takové ty detaily. Já vám děkuji, že jste sledovali pořád Móda bez mola a nyní na www.gabriela.cz můžete koupit tyto nádherné skvostné kousky. Pozor, ať vám neutečou velikosti, protože tyto jsou velmi těžko sehnatelné. A víte, vřele ze srdíčka děkuji za všechny lajky, za jakékoliv komentáře, za hlasování v anketě, za odběry kanálu, za všechno, čím nás podporujete. A okázalost je o radosti ze života. Já věřím, že se mi podařilo kus té radosti předat právě vám k vašim mobilům, počítačům, do vašich domovů. Takže se budu těšit za týden zase na shledanou.